Tváří se fotky na muzikální inscenaci Jesus Christ Superstar a jsme tady tři Mařenky, jeden Ježíšek a jeden Jidášek a jinak takový, no prostě all star team. Vypravěčka, muzikál Josef a jeho úžasný pestrobarevný plášť. Ano, pak byla Evita, ty ale to jsou krásné šatičky, vždycky si mi připadám úžasný. Říkám, kdy si to budu moci ještě užít, jo? Na svatbě jsem si to užila, no a teď si to užívám na jevišti. No a tady mám tu Normu, tu úžasnou Normu, kterou taky miluju, moc ji miluju. To je jenom takový overall, k tomu jsou kalhoty úžasné, takový plášť. No a tady je úplně ten poslední, ten nový, to je Máří. Takové drsné gatě rockerské, taková bundička rockerská, kovbojský opasek. Jste báječní, vy všichni, v potemnělých sálech kin, divadel. V té době vlastně se studoval jenom operní zpěv, vůbec nebyl nějaký muzikálový zpěv nebo něco takového, nějaká pupina. Zjistila jsem, že jako je mi daleko bližší vlastně spojení i činohry, i tance a vůbec takového nějakého jiného žánru, než je opera. Po letech, kdy jsem byla v angažmá tady v operetě, tak po letech se mi to vlastně splnilo, že jsem začala být obsazovaná do muzikálových rolí a až už jsem si myslela, že to nepřijde, tak to přišlo. Většinou samozřejmě buď jdu do školy, protože ještě učím na konzervatoři. No a nebo jdu samozřejmě domů. A kde mám taky samozřejmě spoustu povinností, že? Protože mám rodinu, mám psy. Mám manžela. Šarlotko, ukaž se. To je moje vnučka. To je můj zázrak. Můj náš. Den má na kahánku. Přišla chvíle spánku. Vůni po heřmánku má. Věř mi, že vše je tak, jak má být. Klidněji jdi spát. To je princezna, nádherná. Tak tady jsme před Třebovickým kostelem a je to vlastně kostelík, kde si občas zajdu. Zkusíme otevřít, jestli tady je otevřené, aspoň trošičku nakouknem. Takové moje první vzpomínky jako dítě, jako až tak nemoc, ale potom takové zásadní okamžiky v mém životě. Tady vlastně byl pohřeb mojeho taťky. Potom jsem tady křtila vlastně, nebo jsme tady křtili naše dvě děti. Ale vím, že Jirku, jak svěcenou vodu pan farář, jak na něho lil, na tu hlavičku, na to čelíčko, tak on měl tak otevřené ty očička, teď se na něho díval a udělal, jak ta voda dopadla na tu hlavu, na to čelíčko, tak udělal. Znám dost mužů, jejich vášní, v čem je však tenhle zvláštní příčinou, je vlastně on. Že už nejsem hříšnou, tedy tou, co dřív, a k pláči mívám sklon. Mám k pláči sklon.
Normálně se mi chce plakat. To je ta atmosféra. Děkuju, děkuju. Ještě musím přijít poděkovat.